Přečtu krátkou ukázku z knihy umělce a spisovatele Aleše Čermáka Return Self New, která byla publikována v českém jazyce na konci roku 2019. Nyní vychází její anglická verze, kterou vydává Alienist Series. Jméno: císař Jio Ying X. Máte před sebou bezduchou část osobnosti, s tělem, které je stále více a více zbavováno duše. S tělem, jehož rozpad není vnímán vůbec nebo je považován za něco, co se děje někomu jinému a co člověk sleduje zvenčí. Přehnaná poslušnost je možná upřímný strach z touhy zabíjet. Co je prvotní? Agresivita nebo regrese k sebezničení? Část ega se musí uchránit před sebezničením a to vyžaduje poslušnost. Rozum znamená vhled do nutnosti podřídit se, zabít nebo být zabit. Jednou nití provlečeno vše. Obloha vám může kdykoliv spadnout na hlavu. Jsme totiž zcela rozpojené bytosti, které umírají odděleně v nepochopitelném dobrodružství. V bodě varu. V bodě, v němž vědomí přestane být vědomím něčeho. Nějaká elementární bytost v celku, jenže v sázce při přechodu od diskontinuity ke kontinuitě. A ten bezejmenný nepokoj, který je s ním spjat, napíná orgány až k prasknutí. Dehydrovaná těla dodávala ohni onen zvláštní namodralý nádech. Proti sobě stojí dvě hloubky. Vyhloubená hloubka, v níž se převracejí a explodují kusy. Plná hloubka, obsahující dvě směsi z tvrdých a pevných fragmentů. Tato směs je proměnlivá. Bez částí a proměn. Tato směs je tekutá, plynulá a dokonalá a má schopnost spojovat a slévat. Všechny kosti v bloku krve. Jednou děsivé, jindy užitečné, podobně jako nástroje. Shrnutí. Vše se odehrává v hloubce, pod oblastí smyslu, mezi dvěma nesmysly čistého hluku. Dějiny hloubky začínají naprostou hrůzou. V hloubce je možné hledat chybějící článek mezi strukturou a funkcí. Poznámka. Bylo by zajímavé vysledovat dějiny, v nich se osvobozují zvuky. Zvířata vyčkávají v propasti času. Vzájemná výměna nikdy neustává. Nesmrtelní jsou smrtelní a smrtelní jsou nesmrtelní. Stačí se trochu víc rozptýlit a hned dokážeme žít na povrchu. Napnout kůži. A v tu chvíli začíná něco opravdu velkého. Skrze cirkulace, skrze ozvěny a události, v nichž je víc smyslu a skutečnosti, než by si byl schopen člověk vysnít, vypustit do oběhu prázdné místo. Poslední mráček vypařující se reality. Poslední mráček jako experiment, jako usnadnění života. Jako přechod. Se vší vážností usilujeme o to hledět do světa s co možná největším počtem očí. The Hemianopic Monkeys Lennox and Dracula. Poslední nejtenčí prázdný. Virtuální lidské tělo. Zleva doprava. Zhora dolů. Každé tělo má svůj původ v dětství. Tělo dozrává a poté v průběhu času stárne a nakonec umírá.
OBE and NDE. Účastníci experimentu používají alternativní těla. Ta byla navržena tak, aby byla sexuálně neutrální a obecně přitažlivá. Tato těla připomínají postavy z filmu Avatar. Revize života rovná se prohlídka života. Tunel vedoucí k bílému světlu. Následuje pozorování virtuálního světa na externí obrazovce. Každý z účastníků experimentu prožil setkání na krásném ostrově společně se dvěma společníky. Společně prozkoumávali ostrov a společně prováděli zadané úkoly. Jejich virtuální těla se v průběhu času měnila. 16 účastnic prožilo 6 setkání. Jejich virtuální těla se vyvíjela. Nejprve byla dětská, dospívala, pak zralá, nakonec těla zestárla a zemřela. Někde v realitě se nacházela skupina 16 osob. Ti vyčkávali na návrat 16 účastníků, kteří se zrovna nacházeli někde na ostrově. Mechanismus stvárnění vytváří silné iluze. Ti, co zažili ostrov, oznámili změnu postoje k životu. Vtiskávání přichází až po pomalém prosakování a přináší sebou radikální transformaci mysli. Nevratné rozhodnutí k proměně nebo zániku. Už žádné lidské úsudky. Nikdo nemá žádný zájem na opakované exhumaci mrtvoly. Člověk je ze své limitované pozice pouze setinou sekundy, neměnou, ale mutující bytostí. Jedním zrnkem uvnitř prstence. Lidský produkt bezcenných myšlenek, nepřítel mnoha hvězd, ku podivu neplánovaně zastarává. Zánik podle nutnosti. Bezpráví podle řádu času. Tmavá hmota zakryla slunce. Studený vítr fouká prázdným prostorem. Falešné analogie kruhového pohybu uvnitř prstence. Stíny pokryly horizont. Morbidní očekávání apokalypsy. Rozmazané stíny po stěnách jeskyně. Geometrie a časové rozvržení konce světa. Geograficky nekonečné, éterické domény za hranicí země. Nevolnost, jež vyžaduje, aby se žaludek přirozeně roztáhl, v ideálním případě tak, aby vyvolal pocit, že se má nemoc ještě kam rozšiřovat. Pulzující chaos, nepochopitelný magnetismus, to, co je možné nazývat různými podobami křiku. A nejjemnější je ten křik, který vychází z jemnosti morku. To, čemu já říkám tělo. Okultní trajektorie ducha těla. Otřesy. Otřesy ve své substanci obsahují něco z ušlechtilého. Kdo říká pocit, říká předtucha. To znamená přímé poznání, obrácenou komunikaci, osvětlenou zevnitř.